Ty droidi by to měly být za chvíli. Co? Ha? Rozkaz. Sakra, jsou tady. Připravit, pozor, teď! Dobrý. Sakra. Rozkaz. Hotovo. Mise byla... Sakra, potřebuju pomoc. Budu potřebovat pomoc, potřebuju posily. Ano, posily letí za váma. Dobrá, děkuji. Dobrá, jsme tady. Jo. Aha, teď hlavně kde je? Jo. Měl by být... Jsme tady. Dobrý. Au. Rozkaz. Au. Dobrý, posily, jste tady? Dobrá. Zdej se, Jedi. Rozkaz. Jen tak ne. Já se nevzdám. Ale vzdáš. Tebe jsem tady ještě neviděl. Tak já vím, jsem novej. A je mocnější. Jo, jsem. Teď tě zabiju. Ne. Děkuji. Mise byla dokončena. Dobrá. V pohodě. Letíme zpátky.